Dobrý den, vítejte u krátkých zpráv JČ jedničky. Jihočeská vědecká knihovna zpřístupnila svým čtenářům novou službu – půjčování audioknih online. Tento moderní a pohodlný způsob čtení je stále populárnější a Jihočeská vědecká knihovna chce být i v této oblasti o krok napřed. Služba je pro registrované čtenáře zdarma. Čtenáři mají jednoduchý přístup k audioknihám přímo z katalogu knihovny a mají na výběr stovky titulů audioknih. Samotné půjčení audioknih je snadné a rychlé. Stačí se přihlásit do katalogu knihovny, vybrat si titul a stisknout tlačítko Půjčit si audioknihu. Audiokniha se pak stáhne přímo na zařízení čtenáře a bude k dispozici jeden měsíc. Výpůjčky fungují na tabletech a chytrých mobilech. Letiště České Budějovice má nového člena představenstva. Je jím Ivan Trhlík, bývalý ředitel Mezinárodního letiště v Bratislavě. Jeho nástup schválila Rada Jihočeského kraje jednomyslně na svém mimořádném zasedání v pondělí 13. března. Podle představitelů kraje se tak vedení letiště ujme manažer s mimořádnými profesními kvalitami. V ulicích Písku budou nově umístěny odpadové nádoby na jedlé oleje a tuky. Po městě bude v průběhu dubna rozmístěno 30 sběrných nádob o objemu 240 litrů. Rada města schválila uzavření smlouvy o spolupráci při likvidaci odpadu se společností EcoPF SRO, která městu bezplatně zapůjčí sběrné nádoby a zajistí svoz tohoto druhu odpadu i jeho likvidaci. Město věří, že tímto krokem přispěje k eliminaci vylévání olejů a tuku do kanalizace a následnému zanášení potrubí, které je pak nutné čistit speciální technikou. Běžecký závod Run Tour 2023 odstartuje v sobotu 25. března a uzavře komunikace na své trase. Konkrétně od 6 do 20 hodin náměstí Přemysla Otakara II. V čase od 6 do 19 hodin ulici Krajinskou v úseku od Hradební na náměstí Přemysla Otakara II. A od 8 do 19 hodin části ulic Doktora Stejskala, Zátkovo nábřeží, Lávku u Lučního jezu, stezku na obou březích Vltavy, chodník na Dlouhém mostě, Sokolský ostrov a dále se částečná uzavírka bude týkat ulic Mlýnská, Panská, Česká, Piaristická, Hroznová a Široká. Po domluvě s organizátorem sportovní akce bude trh na Piaristickém náměstí výjimečně omezen, a to od 6 do 10.30. O možnostech proměny Sokolského ostrova diskutovala primátorka Dagmar Škodová-Parmová se studenty druhého ročníku Českobudějovické obchodní akademie. Ti připravili projekt s názvem Z minulosti do současnosti, se kterým chtějí zabodovat v celostátní soutěži Navrhni projekt. Tu každoročně vyhlašuje Ministerstvo pro místní rozvoj České republiky. Díky jejich kreativitě by mohla v budoucnu mezi Sokolským ostrovem a Dlouhou loukou vzniknout více než kilometrová naučná stezka o historii sportu a Sokola, doplněná o cvičební a interaktivní prvky, fotografie i autentické rozhovory s pamětníky. Českobudějovický maraton s roztrouženou sklerózou odstartuje v prostorách Fight klubu v Metropolu 24. března od 16 hodin. Celorepubliková akce každoročně nejen upozorňuje, ale také motivuje nemocné k pravidelnému pohybu. Ten je velmi důležitou součástí léčebného režimu, protože zmírňuje příznaky nemoci a dodává pozitivní energii. Cvičit se bude například spirální stabilizace páteře, účastníci se mohou zavlnit v rytmu latinskoamerických tanců a poprvé si vyzkoušejí jógu smíchu na uvolnění. Řekla primátorka Dagmar Škodová-Parmová, která nad cvičebním maratónem převzala záštitu. Organizátorem je nadační fond Impuls a Roska. Zapojit se může každý, kdo chce vyjádřit podporu a solidaritu. Podle organizátorů budou cvičební místa propojena telemosty a chystá se i předávání pomyslné štafety. Jedno místo vyšle signál, impuls druhému, který následně oběhne všechna místa. Symbolicky tak propojí celou republiku a vrátí se do Prahy.
Duben 2023 bude patřit koncertu hvězdných muzikálových harcovníků Tomáše Vaňka a Romana Tomeše. Společně s pianistkou Kristýnou Brachtlovou divákům představí energickou koncertní show plnou populárních písní, která se bude dotýkat až stand-up comedy. Toto turné naváže na přátelství z muzikálu Rent, který Tomáš a Roman připomenou písní Jen dnes se dá žít. Dále zazní skladby z muzikálů Bonnie a Clyde, Jesus Christ Superstar, Bídníci, Ples upírů, Biograf láska a dojde i na písně z Romanovy vlastní tvorby, z nichž některé uslyší diváci poprvé právě na těchto koncertech a dokonce i na operní árii. To vše bude ale především protkáno jejich neotřelým, těžkotonážním humorem a jak se pánové shodují, jedna židle nezůstane suchá. Budějovice, těšte se! 17. dubna DK Metropol od 19 hodin. Cena 440 korun. Tady Tomáš Vaňk a pan Roman Tomeš. My se na vás těšíme. Společně na našich koncertech. Tak, doražte. Přijďte. Srdečně vás zveme na spolkový ples ve stylu 60. let, který se koná 25. března v sále u Zlaté podkovy ve Velešíně. Začátek v 19 hodin. Vstupenky v předprodeji v budově kina 200 korun na místě 250 korun. Senioři v Čelnách zvou všechny na taneční večery každé úterý od 17.30 v kulturním centru v Čelnách. Vstupné 80 korun. Thank you.